Ve středeční podvečer bylo ve sportovním areálu v Horní Lidči odehráno přátelské utkání mezi hokejisty ze Vsetína a domácího fotbalového klubu TJ Horní Lideč. Hokejisté měli v útrobách sportoviště čtyřdenní soustředění a přátelák byl jeho součástí. Akci odstartovala autogramiáda hráčů a poté už byl na řadě fotbal. Zástupci VHK, kteří to umí lépe na bruslích, ale ostudu neudělali. Byli výborní fyzicky a v osobních soubojích. Překvapením byla i dobrá práce s míčem a technika. Domácí fotbalisté nasadili 6 dorostenců. Skóre utkání otevřel vsetínský Hořanský. Z přímého kopu vyrovnal Vaštík, který se v utkání trefil ještě jednou a konečný stav určil v závěru Tkadlec. Na 300 fanoušků si přišli na své. Horní Lideč porazila VHK Robe Vsetín 3-1.